ale tak kluci Hradecká pověře v úvodním zápase tady ČLTK proti Pardubicím, tak jak zápas hodnotíte? Kladně, jelikož se vyhrál hned, myslím, že bylo to takový zvláštní po dlouhý době vlastně si zase zahrát body prakticky po přípravě, po koneční přípravě, kdy člověk toho nemá tolik nahráno, tak na tom půdě se trošičku hledá. Určitě tam bylo víc chyb, než člověk by ode mě třeba očekával, ale myslím si, že s dnešním výkonem je spokojená. Hrál jste proti Mladé naděje, tedy se cítila jste trochu ten tlak, že se od vás přece jenom ten bod čeká? Asi žádný tlak jsem necítila, protože, jak jsem říkala, já jsem teď vlastně po kondiční přípravě, moc toho nahráno nemám. Vlastně vrátila jsem se včera nebo předevčírem v noci, takže teď zpátky do haly, takže bylo to takový jako, věděla jsem, že budu hrát to, co můžu, a vidíme. A první sada probíhala poměrně jasně, i ten druhý, začátek té druhé sady. Co se tam pak stalo? Soupeřka se vás breakla, vrátila se? Já jsem udělala strašně moc chyb, vlastně byly nový míče, trošku mi to víc ulítávalo, protože vlastně míče, ty, co se teď víc ohrajou, tak skoro vůbec neletějí, ty nový přece jenom uletí, člověk udělá pár chyb a ono se to pak se strašně rychle vyrovná. Jak teď zpětně hodnotit tu přípravu na novou sezónu? Tak já jsem poprvé vlastně, co jsem udělala, takže jsem odletěla do tepla, vlastně neběhali jsme tady v zimě, takže užívali jsme si sluníčka i běhali jsme vlastně pod širým nebem, takže určitě příprava výborná, ale to můžu zhodnotit až po příští sezóně, jestli příprava byla dobrá. A jaký máte plán ještě dnes? Budete nastupovat dneska ve čtyřce? Uvidíme samozřejmě, jaký bude stav. Asi když by to bylo rozhodnuto, tak nechám hrát jiné mladé od nás s týmu. Takže já mám nějakou ještě jinou akci vlastně odpoledne s dětičkama, takže myslím, že holky si to taky zaslouží si zahrát.